Dobrý den, rád bych vám představil svou semestrální práci. Jako artefakt jsem si vybral speeder z filmu Star Wars. Prvním úkolem byla bitmapa, což jsem použil program GIMP. Po nafocení zhruba 50 možných fotek, protože jsem mohl najít správný úhel, jsem fotku vozidla a svojí osoby umístil na pozadí, aby zhruba odpovídaly finální pozici. Fotku postavy jsem rozdělil na části a ty s vozidlem se řadil do vrstev, aby odpovídaly řazení za sebou, také aby nohy seděly na pedálech a ruce na řidítkách. Upravil jsem barvy, přidal na zem stín a celé pozadí jsem rozostřil pro iluzi rychlého pohybu. U druhé bitmapy jsem postupoval víceméně stejným způsobem. Druhým úkolem byla vektorizace. Používal jsem program Inkscape. Vozidlo jsem nakreslil pro každý typ vektorizace z jiného úhlu. Začal jsem vektorizací automatickou, na kterou stačil jeden sken, jelikož jsem chtěl, aby byla jednobarevná. Pro vektorizaci optem jsem zvolil pohled z boku a jako poslední vektorizace překryvem, pro kterou jsem zvolil pohled ze zhora, kterou jsem také nakonec vybarvil. Posledním úkolem byl 3D model, na což jsem použil program Blender. Nejdříve jsem vymodeloval hlavní část trupu, poté jsem postupně přidával menší části, u kterých jsem využil symetrii vozidla, když jsem vymodeloval pouze jednu část a použil na ní modifikátor Mirror. Po dokončení modelu jsem přidal jednoduché materiály, model nasvítil pomocí tříbodového modelu a vyrenderoval. Pro přidání modelu do bitmapy stačilo nastavit kameru ze stejného úhlu jako v prvním úkolu, model přidat do původního projektu a jen upravit nějaké nesedící části jako výšku řidítek nebo pedálu.